Takže teďka vlastně, já dneska tady mám takovou lehkou snídaní a uděláme si ochutnávku donutku. Jo? Takže tenhle ten donutek je s jahodovou náplní a stál kolik? Tento stál 17 korun. 17 kačulí, jo. Tenhle ten je jenom s posýpkou, klasický. Ten stál 14,50. Jo, a tenhle ten byl hodně drahý, to je s bílou čokoládou a s oříškama, lidi, tenhle ten donutek. Tak ten stál 24,90. 24,90. A teď si to rozkrojíme. Počkej, zapomněl jsi ještě říct, odkud to je? To jsou donuty od dnu. No z Lidlu přece. Správně. Takže počkejte, já to tady vždycky nakrojím, aby jsme viděli, jak to vypadá. Takže tenhle ten donutek vypadá tady takto. Je to vlastně klasický tady ten červený. Jo, je to obyčejné, je poleva a bílý cukřík. No já to teď ochutnám. No, nechutná to špatně. Je to dobrý, ale jsem lepší. Takže teďka zkusíme tady ten z jahodovou marmeládou. Pepa už se olizuje, Pepa by si taky nabídnul. Takže koukněme se na to, lidi, počkejte, já to zase ukážu. Takhle to vypadá. Jo, je tam ta marmeláda, jahodová poleva, tam je ten těsto, co zhrnutku, já to zkusím. No, ten už je lepší. No teď se pustíme tady do toho bílého, jo. Ten já rozkrojím na půlky. Aby jsme viděli tu krásu té přírodní čokolády, která tam není vůbec vidět. Jo, vůbec ho tam nevidím. Vůbec tam nevidím tu polevu takovou. Jako je tam toho úplně malinko, to nevadí, ale my to teďka ochutnám, já to teďka ukrojím zase. Jo, musím to vždycky ukrojit, protože když to nekrájím, tak se to špatně jí. No, ten byl nejdražší. No. A žádná sláva to není za ty prachy. Takže hodnotím, tenhle jsem bych dal 10, ten jsem bych dal 8 a ten jsem bych dal taky 8. Takže takhle bych to hodnotil. Myslím si, že to jako špatný není. A zase to není úplně žádný velký zázrak. Jo, vidíte, ani pes to nechce. Jo, mě to třeba chutná. Může se na někdo, komu to chutná nebude. Takže lidičky, mějte se hezký. Já se s vámi loučím a ahoj.